Yes. Takže asi se ptáte, proč jsme tady na horách. A jsme tady z jednoho prostě důvodu, zaplují si udělat dovolenou, víš co, pohodička, odpočinout si trošku o to ježdění. Ale my tak úplně o to ježdění odpočívat nebudeme, že jo. Jsme tady na horách, jdeme teď tady na prvopatu, kde jsme pořádný opaty, že jo. Máme s sebou souskut. Takže jdeme postavit nějakou rampičku s pomocí tady té krásné lopaty. Dneska pošledíme nějaký fletík, takhle připravíme tu rampu. Nevím, jestli stihneme teda před západem slunce ještě pojezdit, ale snad jo. Ale bude to pohodička. Jampíreček, pohoda a je to dobrý. Takže jdeme na to, jdeme vám ukázat naši snouskutu. Tady vidíte teda, tahle je kráska, takže vezmu ji s tou lopatou, ale to si nekupujte, prosím, jo. Radši zainvestujte o 6000 víc tady do toho a budete spokojení. Tohle je fakt šílený. A před hotelem jsme si našli takové hezký místečko, kde bychom to mohli postavit. Doufám, že to půjde. Kulačník, jo. Pohodička, šipky, podbále. Jinak, kdybyste měli nějaké otázky, jestli tady to vezmu na vlek a takhle, tak většinou to vezmu, je to teda na domově, je to hlavně na potom v lékaři, ale většinou, když si tady koupíte snouskutu, můžu jedině doporučit nahory, tak většinou vás vezmu normálně úplně s klidem a neměli byste s tím mít žádný problémy. Ale párkrát se mi stalo, že třeba v Rakousku jsme jeli nahoru, vyjeli jsme úplně nahoru, a tam mi řekli, že vlastně tam si nemůžu být, takže jsem nasedl zpátky na lanovku a jsem zase zpátky až dolů. Hlavně se jetejte, domluvte to a mělo by to je většinou v pohodě. Že myslím si, že když sem nahrneme dostatek sněhu, udusáme ho a vykopujeme v tom nějakou rampu, aby to mohlo fungovat tam dneska do toho prašenu. To ještě uvidíme, no. Ale snad by to mělo fungovat, no. Doufám, že jo. Jinak jak vidíte, jak se snažím zase trochu natáčet. A trochu mi to chybělo upřímně. A taky shoutout Zelenkovi, Ríša Zelenka. Díky němu mě to zase trošku dokopalo. Než v první část tady asi pošledíme něco na fletu. Na tuhletu snouskutu potřebujete pouze jeden imbus. A to je imbus 6. S auta to vyndáte. Nastrčíte na to ty řidla. Vezmete imbus 6. Než si to srovnáte teda. Teď to jenom dotáhne takhle na 6. Takže je to fakt pohodička, nepotřebujete k tomu nic víc. Že nemusíte sebou tát žádný speciální nářadí, prostě stačí jeden imbus. No. Taky doporučuji, když se budete kupovat snouskutu, tak vždycky jste s těma pinama. Nekupujte si snouskutu s tím grip tapem. Když mluvím, tak to... Nekupujte si snouskutu s tím grip tapem, co tam je takový ten gumový, takže jsou lepší tadyhle ty piny. Je to lepší. Normálně, když tam máte ten gumový grip tape, tak vám to v tom jakoby zamrzá, pak je to jako kdybyste tam ten grip tape neměli, takže... Už jsme tam měli ten grip tape, ale dokoupili jsme ty piny. A takhle je to vůbec lepší. Top. To je vnout? Ještě ne. Banger. Většina koloběžka, že jsou vždycky takový smutný, že nemůžu jezdit, tak takhle máte aspoň lepší jako náhradu, že rodiče vás vezmou a vy máte svou skutu stejně a furt můžete šredit. Dáme to postavit, no. To se to nezdá, jo, ale ono udržet na tom rovnováhu fakt není jako sranda. Za začátku je to fakt pain, non-stop jsem padal za začátku, takže... Tak no, je to o zvyku, stejně jako koloběžka, taky když začínáte takhle, když dáte backflip, že jo. Ještě jde. To je taková píčovina. To jde odjet normálně, prostě já zase jdu na další trik. Fakí triky a celkově do 108 a takové věci se tam na fletu už lapanem dělají fakt napr, takže uděláme něco tady spíš. Co
hovna, vole, zasraná. Libové. No je to fakt těžký na tom mít stabilitu. Ale chtěl bych tam něco lepšího, tak dáme trošku přitvrdíme. Jako jo. A si myslíš, že manuál je celkem v klidu? Dáme trošku další, zkusím. No? A ty lepší triky si musíte počkat až na konec tady toho videa, no? Jako, co tady vymyslím na fletu tady s tím, když to... Tomáš, chceš ještě na nějaký trik na tý koloběžce? Jo. Tak já tak ještě můj brácha podá nějaký triky. Máši, ukaž se, co na tom dáš. Mně je to vysoký docela. Je to vysoký? No je to celkem vysoký na tom výkon. Dobře. Jo. Toto potřebuji taky zkusit, to bych měl fakt dobrý nápad, takže taky to, taky to dobře zkoušet. No. Ještě líp. A tam nahoře ještě nějaké bedno. No. To nepůjde. Chci vidět. Že máme tady jeden ultra drop, jak jsem zmiňoval. A pak je tady hustá bedna. Ale nevím, jako jestli to dáme, protože tam je to... No, hele. Musí fungovat, ne? Nemusí. A o co jde? Pojď Tomáši, ole. Dobře. Zabil. Tak jo, já si myslím, že tady těch blbostí už by stačilo. Jdeme dát trošku odběr efektní. Uj, co děláš? Půjdeme teď začít stavět trošku tu rampu. Nevím, jestli tady to je ideální spot, ale snad jo. No, uvidíme prostě, jak to dopadne a snad to bude dobrý. Jdeme na to. No, je to. Co tam máš? Ale zkusíme, jak moc ten sníh drží takhle sám o sobě. Takže to zkusím prostě rozjet a skočit. Chce jump. A podle mě se hrozně vymrdám, ale... To vůbec nevadí. Uvidíme. Fusent. Dobrý, tak to úplně nefunguje. To zjistil. No, napadlo mi, že ještě něco zkusím. Ještě jednu věc mám hrát. Ještě jednu věc mám hrát. A to je co? Co? Tak jo, pokus na číslo 2. Nečekal jsem, že to půjde takhle dobře. Tak uvidíme, třeba to odjedem, ne? Dáme tomu ještě jeden pokus. Ne. Hezky. Vždycky největší peklo se dostat zpátky nahoru. A myslím si, že by to mohlo fungovat. Tak uvidíme, no. Tak pojď. No! Počkej. Sněhulák. To zlomíš, ty vole. Že Ríša to vlastně dělal v minulém vlogisku ze Skoskuty. Tak Ríšo, tady to neznamená, že ti si ukrát strik, ale zrovna tohle se to fakt hodí. Takže doufám, že to nějak odjedeme. Uvidíme, no ještě tam dám pár pokusů. Je to mega nepříjemný, hlavně nemám helmu a jdeme to odjet. Dělej, vole. To bude, kámo. Dělej, teď už to odeď. Tak jo, dokud tenhle ten battle nevyhraju, tak nekončím tady to video.
A teď on jde jenom udusat ten dopad, protože podle mě zatím jsem to pokud nevodil jenom kvůli tomu, že tam nebyl udusaný ten dopad. Já už jsem fakt zoufalej. Snad to vyjde. Je moc hluboký sníh na tady ten trik. Když bych to švinul tamhle tisně, tak by to mohlo fungovat snad. Dostal jsem nápad. A musím to švihnout tamhle tím směrem a prostě letět co nejvíc do dálky a dopadnout až tam na to místo, že už je to dobrý. A mělo by to fungovat. A dáme tomu ještě pokus. No, to půjde ale. Dělej. Půjde. Tady to dává se. Jo, pokus číslo 2 tady tím způsobem. Tak snad to klapne. No! Půjde, to půjde. Teďka, jak jsem dopadnul, tak už si myslím, že to bude možný odjet. Musím jenom dopadnout přesně a odjet to hezky. Všichni znáte, já prostě nekončím, dokud to nedám, takže... budu to dělat, dokud to prostě neodjedu. No! Je to doma! Tak jo, yes, je to doma. Takže jsem to dal. Skoro hodinu jsme to i dělali, takže jsem mega spokojený. Napiš do komentáře, co si myslíš o tady tom triku. A jsem rád, že jsem backupnul Ríšu Zelenku, shoutout Ríšovi Zelenkovi. Cením tě, kámo. To je pro tebe. Do sérky to bylo. Jo, díky moc.